Je sobota 20. září roku 1997. Právě zde před smíchovským klubem CI5 začíná celodenní maraton oslav 100 let trvání od zahájení provozu na trati Praha-Dobříš. Hodně se na to těším a strach mám také malinkatej, ale já už musím opravdu běžet, protože to mohlo. Dneska žiju zítra, kdo ví, snad zůstanu zdát. Z Bohemice, z Bohem krásně čeká kamion. Proč začínají oslavy železniční trati jízdou kolony vojenských vozidel? Protože oslavy z tého výročí trati Praha-Dobříš společně zorganizovali fandové a nadšenci vojenské a železniční historické techniky. Díky těmto všem lidem vznikla krásná akce, která měla za svůj hlavní cíl připomenout historii trati Praha-Dobříš a upozornit na její nejistou budoucnost. Bude jaro, české země, slovník se přijít, aby písek i perery mohla volně snít. It's a long way, but the perery, it's a long way, the road, it's a long way, but the perery, the sweet, the friendly road. Neberte nám naši víru, neberte nám naši víru, neberte nám naši víru. Vlaky jezdící po této trati se brzy po zahájení přepravy staly oblíbeným dopravním prostředkem trampů, chatařů, zahrádkářů a dalších. Že jste nám tu víru vzali, co jste nám za to dali, to není dobrý dost. Neberte nám naší víru, neberte nám naší víru, neberte soupravu táhnou parní lokomotivy, které, ač vyrobeny v CK Rakousko-Uhersku, vypadají jako nové. Na peron vstupuje mráz a hic. Výpravčí vzpomíná, jak přijela Drezína. Na peron vstupuje
fráz a hic. Do soupravy je také zařazen pečlivě zrestaurovaný vagon, ve kterém jezdíval pan prezident Masaryk. Tohle je vagon z roku 1930, který byl vyroben na Smíchově. A je to první celokový vagon, který byl v České republice, v Československu vyroben. Čili my jedeme opravdu v tom pravém Masarykově vagoně. Kdyby v roce 69 možná nebylo železniční opraven a strojí na České Velenice, tak už by České dráhy neměly co provozovat, neboť v roce 69 hrozila tomuto vagonu zkáza. Měl být sešrotován, nebo měl působit jako kulturní vůz u jakéhosi pracovního vlaku, což by ve svém důsledku znamenalo totéž. K historii máme velký vztah, provozujeme k autobusové dopravě, máme historická vozidla a máme půjčovnu historických vozidel, takže vlastně máme opravdu blízko k historii a vlastně ty dráhy, to je takový kus historie, protože dráhy si myslíme, že není nic nového v naší republice. A ten snažíme se nějakým způsobem prohloubit nějaké ty vztahy mezi námi a mezi dráhou. Takže jsme se rozhodli, že vlastně pomůžeme částečně k těmto oslavám, to vlastně k opravu oslava 100 let výročí této tratě, už něco pamatuje ta trať. Na neděli po týdenní námaze každej touží vědět si po dráze. Do přírody, kde vši volně dýše, vyjeti si vlakem do dotíše. Když se odsteš v tej pitomej lokálce, připadáš si, jako bys byl ve válce. A když už si myslíš, že je kvilejzání čas, slyšíš volat Vršovice konduktéra hlas. Hrabre se to píská, chuní, až překází sluch, pouze plný vzduch. Lidí tam jak much, do kopce to jede, jen když vzadu zatlačíš, to je ten vlak Astrachánu z Prahy na Dobří. Pozor na třetí koleje, pozor na třetí koleje. Na třetí koleji přijde osobní vlak Hudřan z Braslavy, Jarova, Braného, Skochovic, Měchenic, Klínce, Bojova, Bojanovic, Čísovic, Rymáně, Mníšku, Nové Vsi, Malé Hraštice, Mokrovrat, Staré Huti a Dobříše. Na třetí koleji přijde osobní vlak Dobříše. Se vlak nevyšinul z kolejí, nekdy si pan Felišky volej. Poledne pak můžeš plném zdraví, poobědvat někde zas neslaví. Na zábavu zbyde ti i krátký čas, neboť musíš tímhle vlakem zpátky zas. Jo, a to se dřív dostaneš tu nebeskou říš, nežli tímhle plným vlakem z Prahy na Dobříš. Hrabe se to píská, funí, jak překází sluch, pouze plnej vzduch, lidí tam je hluch. Do kopce to jede, jen ty řádu zatlačíš, to je ten vlak Astrachánu z Prahy na Dobříš. Kolona vojenských vozidel zatím dorazila do lesa, kde vojáci pod dohledem známého hledače štěchovického pokladu nakládají tajemné bedny. To je ten kámen, my tomu říkáme umělý kámen, protože něco v tom je, že ani dodnes se to nevyřešilo, nemohli jsme na to zjistit. A tohle z toho oni používali na zalívání těch štůl. Kde? Je dobrý guláš a dešková polivka, horká a tak. A armády zásilňovali. Zásilňovali. Jediný, který zůstal tady.
Pane Gencel, co je vlastně v těch bednách? No, v těch bednách jsou takové věci, prostě, které jsme tady nacházeli ve štolách. Ne všechno, protože to byly dost věci, jinak z každé štoly něco. Ovšem ta štola vypadá, že je poměrně nová. Je skutečně nová, nebo už je tady je historická? Ne, to je nová štola. No tak na ní jsme začali pracovat před rokem. Už to budou pomalu dva roky. Ale ten předek my prostě necháme tak je, protože jsme tady plánujeme potom udělat turistickou stezku, tak z toho důvodu je tak zachovaná. A skutečně ještě věříte, že tady někde ten poklad je? O tom nepochybujte, to je 100%. Ale prostě na Medniku ještě jsem neměl tu možnost začít, protože jsem neměl povolený, ale už je to všechno zařízené a jdeme na to teď splno. A jak se vám líbí takováto akce? Po letech je tady německá i americká armáda. No, jsem hrozně rád, že jsem byl jako pozvaný ze současný tadyhle z toho, protože i ty vlakové tratě jako do Dobříž a do Jílové, přece jenom to Němci používali, ty Waffen-SS, no a že prostě možná, že i ten poklad po těch kolejích přivezli, že jo. Mám tady Němce s Američanem, takže dáme přednost jako gentlemansky poraženému. Takže jak se vám líbí tahle ta akce a hlavně tedy ten poklad? Nejste trošku zklamán? Zklamán v žádném případě. Jako, těžko čekat, že zrovna v tuhle dobu se vykope poklad, který se hledá několik let, ale každopádně je to, si myslím, dobrá vzpomínková akce, která zapadá do rázu těch oslav stoletých výročí trati. A teď se zeptáme Američanů neboli vítězů, kde vlastně berete tyto uniformy a jak často se scházíte? No, scházíme se velice často, oficiálně teda každý týden na schůzi v G-baru a uniformy si scháníme, je to koníček, je to kobyla, takže si scháníme originály, někdy i repliky, scháníme vozidla. Auto, se kterým jste přijel, vypadá poměrně nově, takže proč se zrovna do něj dává štěchovický poklad? No, to vlastně vede zpátky dějinám vlastně historie Chrysleru, kdy v 80. letech zakoupil Chrysler American Motors Corporation, který drželi tu tradici z těch starých Jeepů od Willisu, který dodávali americké armády. Tak jsme si mysleli, že jako v rámci těch dějin a tradice Chrysleru a ty Willis Jeepy, že jsme taky měli účastnit na takovýhle významný akci. Uvidíme se ve Brany. Už se ztrácím, vlze volám na postranu. A dneska žiju zítra, kdo ví, snad zůstanu zdál. S Bohem nic bez Bohem krásně čeká kamion. A nasazuje kaky mare s Bohem avion. It's a long way to Deepa Valley. It's a long way to go. It's a long way to Deepa Valley. The sweetness when I know. Až do Dobříše jede vlak sestavený z historických vagónů jako běžný spoj. Svou káru táhnu sám,
tak jak můj táta si to přál. A strašně mě děsí, že louky a lesy snad pálů by mě vzal. Vyslýkáru táhnu sám, cestou se někdy zadejkám, pak pár kamarádů zatlačím vzadu a pomůže mi káru táhnout dál. Má páru, ten svou káru utáhne si celou sám. Má svou dráhu, celou láhu, klidně táhne se a tam. Do hraní nás se poznávají zastávka. Dojdou síly, aspoň chvíli, utíkáme za vlakem. Vlaky se někdy spozdějí, pak jdeme pěšky raději. Jdu loukou a lesem a je jedno, kde jsem, když nikde nejsem sám. Magnetická kára vyráží, ve vlaku nic moc neváží. Když jdeme pěšky a náklady těžký, vždycky tu pár kamarádů má. Pak má páru, ten svou káru, utáhne si celou sám. Zná svou dráhu, velkou váhu, klidně táhne se a tam. Do dobřížského nádraží však vyjíždí jako jakýsi stroj času. A rázem se ocitáme o 100 let nazpět. Na vlastní oči i uši si můžeme vychutnat atmosféru CK mocnářství a dokonce spatřit samotného císaře Františka Josefa I. Bosen hercegové, regiment je lečit. Thank you.
jsme strašně milé překvapeni ohromným zájmem cestujících. Je to pro nás důkazem teda toho, že o trať je zájem, že lidé nedovolí snad případné její omezení provozu nebo zastavení provozu. A chtěli bychom podobné akce samozřejmě pořádat častěji, tak aby teda se ohromný zájem našich zákazníků uspokojil. Ještě jednou se všem cestujícím omlouváme za vzniklé zpoždění. Opakují, bylo to teda z nedostatku vody pro parní lokomotivy. To zařízení, které je ve stanicích, vlastně, že dneska skoro nefunkční a třeba průtok toho zařízení je velice nízký, to znamená, to čerpání vody trvá extrémně dlouho, na rozdíl teda od původního zařízení, které tam bylo v těch stanicích. Sen Abteilung! Freiheit antreten! Po všech ceremoniálech odjíždí císař pán unikátním vozem RAF. Tohoto modelu H10 s 5,5-litrovým motorem, který laskavě zapůjčila stanice technické kontroly Bohdalec, byly vyrobeny pouze 2 kusy. Co inspiroval tě nějak Franz Josef v tvém knírku? Ne. To já vypadám tak, jak vypadám. A co vlastně tady ten, na té akci, co tě sem přivedlo? No máme na starosti vnoučata, já mám rád lokomotivy, no tak se mi mě, ať se na to podívají, pač je 100 let založení tratě, čili je reálný, že já už 200 let neuvidím. Tak. A dojmy celkové? No zatím bezvadný. Už jsem slyšel krásný hesla. No ať je císař, pryč s republikou. Pojďme dál vstříc budoucnosti. Mníšek pod Brdy, rok 1930. Šlape tuto šlape. Na
Zuzička, růžová psanička, hned o tom Zuzka, kde jaká Zuzka, když naše kamila jen všech ztratila, paní matička, zbyla ta díčka, co na tom, když ztratil kompliko šlec. Já ztratil předtírem jinakší věc. Kdo ztratí peníze, ten přijde do kríze, kdo ztratí vasy, ten vyjde z krásy, kdo ztratí podvazek, já si tam provázek, kdo ztratí brejle, pozor na špejle. Naše předmíchovská armáda. Tradicionál v podání skupiny Washboard Banjo Band a výstava automobilových veteránů nás vítá v roce 1938 v Měchenicích. Než je Bizou, Bizou, první česká whisky. Thank you.
Ve Vraném nad Vltavou se opět setkáváme s kolonou vojenských vozidel, ze kterých je poklad překládán do vlaku. Abychom se naším parním strojem času přenesli přes vřavy druhé světové války. Jsme rázem v dobách budovatelských a ve stanici z Braslav. Pionýrky, svazáci, milicionáři, smysluprázdná hesla, atmosféra, ve které se někomu otvírá kudla v kapse, zatímco jiní vzpomínají na krásný život pod ochranou KSČ a STB. První opravdu dělnický prezident, náš Klema. I náš soudruh první tajemník UVKSČ a prezident Socialistické republiky, kterého jsme si v letech konsolidace jednomyslně zvolili, nás přijel pozdravit. Osoba, kterou bychom zde nikdy nečekali. A za jeho času taková akce, jako se děje dnes, nebyla. Zeptáme se ho tedy, co si o tom myslí. Takže pane generální tajemníku, co vy na to? Soudruzi a soudružky, zamáčkněte slzu v oku,
vyměňte rudou legitimaci za jinou a jedeme dál. Každej touží vědět si podráze, do přírody krev volně dýše, vyjeti si vlakem do Dobříše. Když se odstneš v tej pitomý lokálce, připadáš si, jako bys byl ve válce. A když už si myslíš, že je krylejzání čas, slyšíš volat Vršovice konduktéra hlas. Branické nádraží nás vítá v současnosti. Pouze plnej vzuch, lidí tam jak much, do kopce to jede, jen když vzadu zatlačíš, to je ten vlak Astrachánu z Prahy na Dobříš. Pozor o třetí koleje, pozor o třetí koleje, na třetí koleji přijde osobní vlak Modřan z Braslavy, Jarova, Braného, Skochovic, Měchenic, Klínce, Bojova, Bojanovic, Čísovic, Rymáně, Mnížku, Nové Vsi, Malé Raštice, Mokrovrat, Staré Huti a Dobříše. Na třetí koleji přijde osobní vlak Dobříše. Se vlak nevyšinul z kolejí, lékne městě pampelišky holej. Poledne pak můžeš plném zdraví, po obědvat někde zas neslaví. Na zábavu zbyde ti i krátký čas, nebo musíš tímhle vlakem zpátky zas. Jo, a to se dřív dostaneš, tu nebeskou říš, nežli tímhle plným vlakem z Prahy na Dobří. Hraze se to píská půjí, jak se chází vzduch, pouze plnej vzduch, lidí tam jak muh. Do kopce to jede, jen ty vzáru zatlačíš, to je ten vlak a zrakáru z Prahy na Dobří. Tak já bych přivítal mezi náma vzácnou osobnost, vzácného kamaráda, textaře Michala Bukoviče. Mnozí znáte, textoval pro mnoho našich interpretů. Je to skromný člověk, je s námi naším vládáčkem. A protože on textoval i na tuhletu desku, kterou druhou tam budeme chtít, která se jmenuje 100 let pod parou. Nech si to každý vykládá, jak chce, ale jsou to písničky o vlacích, vlácích, mašinkách. Je tam 21 vlakových písniček, kolik je stanic z Prahy na Dobříš. Já bych tě, Michale, poprosil jako zasvěcence, kdybys to gambáčkem, kdyby si na to trošku malinko, jenom jsme to okřtili. Paž ta deska se narodila včera. Tak. Chceme se na zlo dívat, slávě pravdy budem zpívat, jenom spravedlnost přívat. Vařím se jenom smát, neberte nám naší víru, neberte nám. Neberte nám naší víru, je pro mě dobrá radost. Neberte nám naší víru. A pak už náš vláček dosupěl na hlavní nádraží, aby si pořadatelé a sponzoři mohli oddychnout a zhodnotit celou akci v Masarykově salonku. Škoda, že náš stroj času nejede dále. Mnohé z nás by jistě zajímalo, jaká bude budoucnost této trati.
ptáček mizí v dáli za obzorem. Suchý si a píská před tunelem. Už zapomenul na ten čas před sto lety, jež zal dělat.